Vy jste se zúčastnil dneska semináře pro trenéry. Jak si myslíte, že je důležité vzdělávat české trenéry o tréninku a přípravě? Tak já si myslím, že za prvý je skvělá věc ta, že třeba tady ty trenéři, kluci, bývalí hráči, i to třeba nemusí být i bývalí hráči, tak mají možnost třeba přijít na seminář a že jo, probírají se tady témata, ať už je to kondiční příprava, ať už je to zakončení, scoring, je to něco, o čem oni se můžou zdokonalit, o čem se můžou poradit, můžou se tady že jo, zapojit do diskuze a já si myslím, že zrovna třeba ten scoring, který teprve teď bude, je strašně důležitá součást toho našeho hokeje, protože co nás dneska trápí nejvíc, myslím, je ať už je to kondice, tak hlavně na mezinárodní scéně je to prostě dokázat střelit góla v těch nejdůležitějších momentech a myslím si, že nikdy není na škodu, aby si si vyslech názor někoho jiného a aby si se třeba tady o tom poradil v okruhu těch trenérů, který to dnes a denně učí ty kluky v jakékoliv věkové kategorii, tak je to učí na tom ledě. Vy jste většinou té části, kdy jste mluvil jste o přípravě. Je tam rozdíl mezi tou naší a mezi tou zámoří. Jaký je to rozdíl? Která je podle vás ta lepší? Je ta individuální nebo ta naše hromadná? No tak ono, tady se bavíme o přípravě letní, která to je taková obšírná otázka, poněvadž do 18 let já jsem tady zažíval letní přípravu s týmem, že jo, kde jsme měli možnost se připravovat společně a nic jiného jsem do té doby neznal a od toho 18. roku mýho věku, kdy jsem potom působil v zámoří, jsem už měl jenom individuální přípravu a ono nejde o to, jestli je lepší to nebo tohleto. Ono je to hrozně individuální, je na tom hráči, je na těch trenérech, aby našli to, co nejvíc vyhovuje jejich hráčům, aby to, co čemu věříte, jste dokázal potom přenést toho léta na ten let a aby vám to pomohlo se stát tím lepším hráčem. Mluvil jste také o univerzálnosti našich hráčů. Můžou si třeba jít zahrát tenis, golf a cyklistiku. Jak je to důležité pro toho hráče, jak třeba psychicky, tak i fyzicky? No tak ten golf zrovna nevěřím tomu, že by to vylepšovalo nějak tu fyzickou kondici. To je spíš o tom si tam vyčistit hlavu po tom tréninku, ale třeba taky tenis, fotbal, basketbal, házená, to jsou prostě sporty, které se dělají hrát v tempu a dá se to simulovat, aby to pomáhalo do, že jo, hokejistovi do té sezony. Třeba tenis je dneska fantastická průprava toho, že my se tady bavíme o explozivitě, my se tady bavíme o tom, aby ty kluci byli rychlejší, aby byli sprintersky na výši, aby se třeba z bodu A dostali do bodu B daleko rychleji než ten soupeř. A ten tenis, pakliže se to naučíš na určité úrovni, tak tohle to všechno ti může nabídnout a tam je tolik skovaných sprintů, že ty kluci, jelikož to dělají formou zábavy, tak o tom ani nepřemýšlí. Takže je to určitě skvělý doplněk té letní přípravy. Věříte tomu, že pokud se všechno tohle čeští trenéři naučí, budou naši hráči ve světě lepšími? No tak, podívej, tady ty semináře jsou dělaný od toho, aby každý ten trenér si z toho vzal to, čemu by jednou mohl věřit, to, co si myslí, že je dobrý. Tady ty semináře nejsou dělaný z toho důvodu, aby ten a ten trenér ti rozkazoval, ti nakazoval to, co máš s těma hráčema dělat. Každý ten trenér je svůj, každý ten trenér je jiný a já si myslím, že ty si z toho něco můžeš vzít, něco můžeš zakomponovat do toho tréninku, něco tam nemusí zakomponovat, každý to má postavený jinak. Důležitý je, že tady je spousta trenérů, kteří to hrávali na velmi vysoké úrovni a myslím si, že ty kluci čerpají z těch zkušeností, které oni měli. A samozřejmě, že jako se vyvíjí hokej, tak se vyvíjí i ta kondiční příprava. A nikdy není na škodu toho, aby si vyslech něčí jiný názor a aby si tady z toho názoru
si mohl vzít to nejlepší a zakomponovat tam něco. A to si myslím, že je strašně důležitá věc. Já vám děkuju, ať se daří.